moskevském cirku vystoupili laureáti prvního mezinárodního festivalu artistického umění. Velkého úspěchu dosáhla skupina Plyněr. Nový program předvedl i žonglér Kiss. A známý klaun Oleg Popov si dokonce přivezl z festivalu dvě medaile. Senzační číslo předvádějí na perské tyči vynikající artisté Polovněvovi. Vystoupení laureátů festivalu opět dokázalo, že mistři sovětského cirku patří mezi nejlepší artisty na světě.